Dobré dopoledne, vítám vás na naší online bohoslužbě Apoštolské církve Havířov. Jsem moc ráda, že jste se mohli připojit a že se můžeme alespoň přes obrazovky společně zastavit a zaměřit se na Boha. Dnes nás čeká kázání od našeho pastora Petra Špoka, který si připravil zajímavé téma, které nás nenechá hladovým, a tím je téma půstu, jeho praktikování a význam v dnešní době. Jak jsem si tady toto téma přečetla a přemýšlela jsem nad jeho obsahem, tak se mi i hned vybavil příběh, který se mi stal, když mi bylo asi 20 let a když jsem mohla zažít takovýto mocný půst a jeho působení v mém životě. Bylo to zrovna období, kdy se moje starší sestra dozvěděla, že je těhotná a že čeká své první miminko. Ale toto radostné období se jí trošku zesmutnilo tím, že dostala od lékařů diagnostiku, že společně s miminkem v jejím těle roste nádor, který musí být pro zachování jejího zdraví a života odstraněný. Ale s tímto odstraněním nádoru musí odejít také zdravý plod. Jak jsem se to dozvěděla, tak jsme se společně s týmem Exit 316, kde jsem tehdy sloužila, s mými nejbližšími přáteli rozhodli, že budeme za toto mimčo držet půst a že se budeme nepřetržitě v řetězcích modlit až do termínu zákroku. Na tento zákrok sestra odjela do Prahy s pocitem, že přijde o své první nenarozené dítě. Dodnes si pamatuju telefonát do školy, kdy mi sestra volá, ubrečená, ale šťastná, že nechápe, co se stalo, ale že jí lékaři řekli po vyšetření, že může jít domů, protože je zdravá a je zdravé i miminko, které v ní roste. A dnes má sestra krásnou 7letou holčičku. Pro některé je to jen náhoda, pro některé je to omyl lékařů, ale pro mě a ty, kteří se za ním postili a modlili, je to zázrak a důkaz toho, že Bůh na nás myslí a že nám chce pomoci, a to i s naší pomocí. A proto bych nám přála, abychom si z dnešního kázání vzali maximum, protože to může mít dopad nejen na nás, ale i na naše okolí. A to, že můžeme pomoci, můžeme praktikovat i teďka v naší sbírce, kterou uvede Mirka Cásková. Sbírka bude opět na malého Daniele Vretonka, kterou jsme měli i minulý týden. A ten týden se vybralo 8600 korun, za co moc děkujeme. A budeme rádi, když můžeme přispět ještě více pomocí sbírky, kterou ohlásí právě Mirka. A potom budeme mít možnost chválit našeho Boha s Klárkou, s Mirkou a Jiřím. Tak pojďme do toho. Pojďme si užít bohoslužbu, čas s Bohem a to, že nám chce něco předat a že my můžeme zase předat něco dál. Tak dobré dopoledne. Dnešní finanční pomoc bychom chtěli poslat rodině Vretonkových, Romanovi a Ruth, kteří se přestěhovali už před nějakou dobou do Dačic, slouží a zakládají tam sbor a jsou misijní stanici AC Brno. Spolu mají dvě děti, Daniele a Lukase. Nicméně mladšímu synovi Danielovi se nyní nedaří dobře. Vlastně celá ta rodina teď prochází velmi těžkým obdobím, kdy v půlroce Danielova života zjistili, že ho trápí epileptické záchvaty, a to v takové míře, že jich v poslední fázi měl co 10 minut jeden. A to byl obrovský šok pro celou rodinu. Šok, kdy nevěděli, co najednou dělat. Nyní je sice Daniel v péči lékařů, prochází různými terapiemi a navštěvuje lázně a logopedy. Nicméně je to velmi složitý a pomalý proces a taky velmi nákladný. A proto jsme se rozhodli, my jako sbory tady v oblasti, že jim pomůžeme, že v tom nenecháme samotné, že jim podepřeme ruce. A tak bychom vás chtěli pozvat do téhle pomoci, abyste mohli být štědří, aby jsme jim mohli pomoct, protože náklady na celou tu léčbu, roční náklady pro tento rok stojí 420 tisíc. Z toho 120 tisíc hradí pojišťovna, zbytek si musí Roman z Ruth někde sehnat sami. Proto jsme si říkali, že oni jako i dlouholetí pracovníci, i misijní pracovníci, kteří sloužili léta,
léta v Asii a vyučovali pastory a vedoucí na biblických školách, tak jsme si řekli, že bychom je moc rádi v téhle fázi podpořili a nenechali je samotné. A proto prosím, buďme štědří a pojďme jim vyslat svoji pomocnou ruku v podobě finančního daru. Ať už bude jakýkoliv, prosím, zapojme se do jejich pomoci a podpořme jejich srdce, jejich ruce. A nejenom finančně, ale mysleme na něj i v modlitbách, protože modlitba má velkou moc. Modlitba není v síle toho, kdo ji vysílá, ale v síle toho, kdo ji přijímá. A v našem případě je to náš dobrý a velký Bůh a Pán Ježíš. Tak prosím, zapojme se společně a udělejme ten vstřícný krok vůči nim a na dálku jim podepřeme ruce, ať už modlitebně nebo finančně. Díky. Byl jsem sám v tom světě ztracený. Vše, co jsem znal, byly lži a trápení. Ukryl jsi mě sám pod křídla lásky své a tvůj něžný dotek stále léčí rány mé. Ty jsi jediný, kdo mé srdce zná, jediný, kdo mi pravdu dá, jediný, kdo na kříže, abych život nový měl. Ty jsi jediný, kdo mé srdce zná, jediný, kdo mi pravdu dá, jediný, kdo na kříže, abych život nový měl. Byl jsem sám v tom světě ztracený. Vše, co jsem znal, byly lži a trápení. Ukryl jsi mě sám pod křídla lásky své a tvůj něžný dotek stále léčí rány mé. Ty jsi jediný, kdo mé srdce zná, jediný, kdo mi pravdu dá, jediný, kdo na kříže, abych život nový měl. Ty jsi jediný, kdo mé srdce zná, jediný, kdo mi pravdu dá, jediný, kdo na kříže, abych život nový měl. Ty jsi ten král, co stírá slzy mé a vše, co mám, je tvé. Ty jsi ten král, co stírá slzy mé a vše, co mám. Ježíši, tak díky za to, že jsi ten, který nás zná úplně nejlépe a který nás zná úplně dokonale. Děkuji ti za to, že víš o každém našem trápení a že víš o každé oblasti a situaci, ve které jsme někdy ztraceni a ve které se někdy nevíme rady. A tak tě prosím za to, aby jsi byl i ten jediný, na kterého se budeme v těchto situacích obracet a aby jsi byl ten, který nám bude
pomáhá ta, který bude s námi, abychom my na to nezapomínali a abychom mohli u tebe čerpat, abychom mohli na tebe spoléhat, abychom měli být trpěliví a odevzdávat ti všechno, co máme. Tak ti dávám do rukou každého jednoho z nás a prosím tě za ty všechny, kteří jsou teď možná strápení a ztracení, tak aby ty jsi přišel jako ten jediný a ten s tím nejlepším řešením. Amen. Tvých nohou pokládám svůj sen, ať je jen tvůj, tobě patří jen. Žádná chvíle mého tápání tvojí lásce nebrání. Sám chtěl jsem zvítězit, přiznávám, už nemám sílu, tak přijď ty sám. Mocný vítěz králu král, tebe po svém boku stále mám. Když nepřemístíš hory, co příliš strmé jsou, nedáš mi projít mořem, nesplníš touhu mou. I když mi neodpovíš, jak bych si přál já sám, víru mám, tebe víru mám. Sám jen víš, co mi zítřek dá, vždyť každý nový den znáš líp než já. Každý můj dech ať ti chválu vzdá, chci pouze, co chceš ty, buď vůle tvá. Když nepřemístíš hory, co příliš strmé jsou, nedáš mi projít moře, nesplníš touhu mou. I když mi neodpovíš, jak bych si přál já sám. Víru mám, tebe víru mám. Když nepřemístíš hory, co příliš strmé jsou, nedáš mi projít moře, nesplníš touhu mou. I když mi neodpovíš, jak bych si přál já sám. Víru mám, tebe víru má. Utěchu svou i sílu nacházím v dlani tvé, ty jsi můj pevný základ, má skála v bouři zle. Tvé stezky jsou vždy lepší, máš pro mě dobrý plán, tam kam mě stále vedeš, ty už jsi dávno stál. Když nepřemístíš hory, co příliš strmé jsou, nedáš mi projít moře, nesplníš touhu mou. I když mi neodpovíš, jak bych si přál já sám. Víru mám, tebe víru mám. Když nepřemístíš hory, co příliš strmé jsou, nedáš mi projít moře, nesplníš touhu mou. I když mi neodpovíš, jak bych si přál já sám. Víru mám, tebe víru mám. Tebe víru mám. Drazí bratři a sestry, znovu vás srdečně zdravím. Dneska máme poslední lednovou neděli a současně to třetí, která je v naší vlastní režii. A já jsem během ledna měl takovou chuť, takovou touhu, aby ty témata byly zaměřené na investici do našeho duchovního života. Proto z toho důvodu jsem mluvil právě na nový rok o těch kázáních, jak z nich vzít co největší užitek. Proto jsem rovněž mluvil minulý týden o zbožnosti, že je to mnohem více, než jenom chodit na zhromáždění, číst si Bibli, modlit se.
A dneska bych rád pokračoval dalším ještě tématem, ale to, co je vždycky společného, že tou mojí touhou bylo, aby nás to vyzvalo jít dál. O tom jsem to zvláště mluvil minulý týden v tom úvodu. A abychom šli takovým způsobem společně, abychom věci posouvali a mohli se dále rozvíjet. Já jsem dnešní téma nazval Více než prázdný žaludek a chci dneska mluvit o půstu. Je to téma, o kterém jsme dlouho nemluvili. Myslím si, že je to z části opomíjené téma, ale současně spadá právě do té oblasti jakéhosi našeho duchovního života. Úplně na začátek chci ale říct, pokud tady teďkom slyšíte, že budeme mluvit o půstu a říkáte si, jo, tak to bude nějaký vyšší level, to asi není úplně pro mě, prosím, nepřepínejte nebo nevypínejte ani svoji hlavu, ani tohle video. A rovněž, pokud se právě na nás díváte a sledujete a ještě jste Bohu nevydali svůj život, a taky si říkáte, tak tohle asi opravdu nebude pro mě, tak taky vás chci požádat, nevypínejte, protože budeme mluvit samozřejmě o půstu, ale o věcech, které jsou s tím společné nebo jsou s tím spojené, tak jsou důležité a jsou aplikovatelné pro každého. Proč vlastně teda o tom mluvím? Já bych se chtěl k tomu vrátit. Samozřejmě dlouho jsme na to téma nemluvili, ale já bych rád, aby ke konci tohle měsíce, abychom měli takovou praktickou aplikaci, abychom se mohli připojit k jednomu společnému půstu. A to jsou samozřejmě takové ty vedlejší důvody, současně to bude prostor pro praxi, ale jeden z těch důvodů, proč o tomhle tématu mluvím, je to, že vidím, že tohle téma se nějak vytrácí. Vytrácí se z praxe křesťanů. Žijeme v době, ve které máme hojnost, ve které máme dostatek. Máme se dobře a někdy mám pocit, že čím více se máme dobře, tím hůře, tím těžším způsobem je pro nás se něčeho z toho vzdát, byť by to bylo třeba jenom na nějaký krátký čas. Schválně, když teď mluvím o půstu, kolik z vás si říká, wow, budeme mluvit o půstu, pojďme do toho, to je výzva. A kolik z vás si možná říká, No, nevím, jestli když nás budeš vybízet k půstu, jestli se mi úplně do toho chce. Možná, že v někom dokonce úplně zaznívá někde vevnitř, ne, tohle opravdu nechci. Protože půst, aspoň máme mnohdy spojené s tím, že to není úplně příjemné. Ale z toho důvodu se mi zdá, že opravdu to téma se hodně vytrácí. Ale samozřejmě ne všechno, co se vytrácí, znamená, že je špatně. Mnohé věci se posouvají, mění. Na některými věcmi, které se vytrácí a děly se v minulosti, nemusíme plakat. Ale ohledně půstu je tomu jinak. Ještě druhý důvod, proč vlastně chci mluvit o půstu, nejenom proto, že se vytrácí, ale když se dívám do Bible na tohle téma, a popravdě řečeno není těch míst, které by mluvili v písmu o půstu, není jich spousta. Není to, že když člověk listuje Biblii, tak každou chvíli na něho vyskočí půst. To úplně ne. Ale z těch konkrétních zmínek, které jsou v Biblii, tak mnohé z nich, většina z nich, jsou spojené s nějakými významnými okamžiky. A my si teď pár z nich jenom tak na ukázku si jenom řekneme. Teď uvidíte tři verše vedle mě. A já bych je rád okomentoval a přečetl. Ten první je z Matouše 4. kapitola od 1. verše. Je to známé místo, kde je napsáno: Tehdy byl Ježíš veden duchem na poušť, aby byl pokoušen od ďábla. Postil se 40 dní a 40 nocí, až nakonec vyhladověl. Znovu, možná jestli si někdo říká, ojojoj, bude se mluvit o 40-denním půstu. Ne, budeme mluvit o půstu. Popravdě řečeno, já asi nejsem úplně ten ideální typ, který by měl mluvit o nějakých dlouhodobých postech, ale tahle pasáž, tohle místo mluví o počátku Ježíšovy služby. Jinak v evangelích není až tak moc zmínek o půstu, ale když začínala Ježíšova služba, začala mimo jiné půstem. Byl to určitý zlom, předěl. Ten další verš najdeme v Matouši v 17. kapitole a
máte tam uvedeny od toho 21. verše, což byl moment, kdy Ježíš nebyl se svými učedníky zrovna a oni sloužili lidem, modlili se za lidi a najednou byl jeden chlapec, za kterého se modlili a pořád nic. A nakonec ten otec, když potom viděl Ježíše, tak šel za Ježíšem a říkal, přivedl jsem ho ke tvým učedníkům a nebyli si schopni s ním poradit. A Ježíš tehdy řekl tuto věc. Takový duch nevyjde jinak než modlitbou a postem. Zajímavé. Pak se za něho modlil a ten chlapec byl uzdravený. Třetí místo pro ukázku je ze Skutku z 13. kapitoly. A to je moment, kdy v Antiochii byla církev a jak je tam napsáno, když konali bohoslužbu Pánu a postili se, řekl Duch svatý, oddělte mi Barnabáše a Saula k dílu, k němuž jsem je povolal. A byl to vlastně počátek toho, že potom Barnabáš a Saul, později apoštol Pavel, byli vysláni na první misijní cestu. A současně to prostor, kdy Boží duch k ním promlouval a nějak je směroval, tu církev, co mají dělat. Jenom to jsou některé ukázky, které ukazují, zdůrazňují to, že půst evidentně patří do života křesťana. Že půst bývá součástí určitých milníků, zlomů, zvratů, určitých předělů v životě. A myslím si, že je to téma, které bychom neměli úplně opomíjet. Rád bych tomu doplnil takovou myšlenku k přemýšlení. Domnívám se, že některé milníky, předěly by právě bez půstu ani nebyly možné. Tak jako to právě ukazuje to místo, kdy se nakonec Ježíš modlil za toho chlapce a teprve pak byl uzdravený a učedníci si s ním nebyli schopni poradit. Kdy řekl, bez modlitby a půstu tady tohle nepůjde. Podobně bychom se možná mohli podívat na ten příběh Ježíše, kdy to máme spojené, že začala jeho služba a když by byl veden Božím duchem na poušť, aby se tam postil a on by nakonec nešel, možná by nenastalo to, co potom následovalo, kdy Ježíš opravdu naplno vstoupil do služby. Kdyby se možná tehdy v té církvi nepostili, možná, že by nezazněl ten pokyn, aby vyslali Barnabáše a Saula na misijní cestu. A já mám v tuto chvíli takový první námět a výzvu pro nás, abychom, když mluvíme o půstu, abychom o tom nepřemýšleli jako o něčem, co se mě vlastně nemusí týkat, ale abychom začali měnit své myšlení, že je to něco, co by bylo dobré znovu začleňovat do našeho duchovního života, do našeho života s Bohem, do naší praxe. Podívejme se na to, co to vlastně ten půst je, jaký on má význam. Znovu, když jsem se díval do písma, do Bible, tak je vidět, že má minimálně dva takové hlavní významy. Měl jeden z těch významů bylo vyjádření zármutku, smutku. Určitého, ano, když člověk prožíval velice těžký smutek nebo truchlení. Třeba ve Starém zákoně, když byl králem Saul, tak vlastně jeho život končil tím, že vedli velikou bitvu. Během té bitvy byli Izraelci poraženi a Saul i jeho syn Jonatán zemřeli. A tehdy je napsáno, že celý Izrael, když ho potom pohřbili, nebo je pohřbili, tak truchlili a postili se. Jinými slovy bylo to pro ně vyjádřením opravdu zármutku, hlubokého zármutku. Řekl bych takový národní smutek, kdy najednou jejich král padne a dokonce i nástupce trůnu najednou není. A řekl bych, že tato věc ale je dost taková kulturní. Z naší kultury není naší praxí, když člověk prožívá nějaký smutek, spojit to s půstem. Máme jiný způsob. Třeba když by bylo něco rozměru nějakého národního smutku, tak spíše bych řekl, že se to třeba řeší obdoba. Pokud někde v nějaké zemi třeba bylo zemětřesení, pak se stalo, že třeba nějaké blízké fotbalové zápasy byly zrušeny. Protože nějak to nešlo k tomu dohromady.
obrovské truchlení a současně zábava, současně nějaké prostě radost. Zdá se, že i takže máme dneska jinou praxi. Ta, pokud jde o půst, tak dneska my ho nemáme v naší kultuře spojené se smutkem. Primárně. Ale takže tohle je taková kulturní záležitost. Ale pak byl i druhý význam půstu. A ten význam, kdy to měli Židé velice spojené, půst s něčím, tak to bylo právě pokání. Bylo to takový význam pokoření se před Bohem. Znovu pár odkazů z písma. Jednou ve Starém zákoně nastala situace, kdy se v jednom městě stala hodně hříšná věc a nakonec to vyústilo v to, že 11 kmenů nakonec bojovalo proti tomu 12. A oni se jenom uvědomovali, my bojujeme proti sobě navzájem. V podstatě to byla taková jakási občanská válka. A oni byli z toho nesmírně potom zdrcení. A současně se postili a pokořili se před Bohem. Protože najednou si uvědomili, tady je něco úplně špatně. Nebo třeba Ester, když se dozvěděla o tom, že je záměr, aby její národ byl naprosto vyhlazen z celého impéria, tak rovněž vyhlásila půst a Židé se postili. Nebo třeba Jonáš, když dorazil do Ninive, tak hlásal, že to město bude zrušeno, aby činili, nebo bude zničeno, aby činili pokání. A oni skutečně se postili a Bůh jim odpustil. Samozřejmě to pokání je hodně spojené i s tím určitým smutkem, zármutkem, velice něčím hlubokým, kdy člověk pociťuje, něco není v pořádku. Řekl bych, že je to takový stav, kdy člověk sám v sobě si říká, co se to stalo, nebo co se to děje, nebo co bude následovat, co má být dále, respektive takové hluboké zarmoucení, něco je velice špatně. Řekl bych, je to spojené s takovým otřesem. A toto už není vůbec kulturní záležitost. To se týká každého z nás. A já mám otázku pro nás. Známe to? Býváme někdy v takovém bodě, kdy si říkáme, co se to stalo? Co se to děje v mém životě? Co bude dále následovat? Nebo velice silné zarmoucení a znepokojení, něco je velice špatně. Známe to? Jsme někdy v takové etapě? Tohle je spíše řečnická otázka, protože řekl bych, že naprosto každý člověk v takové etapě bývá. A já chci pro nás zdůraznit, abychom tu věc opravdu řešili s Bohem. Protože ono jde i tento stav, tento pocit, toto veliké vnitřní znepokojení je možné tak nějak přejít. Převést jenom do takového toho běžného zármutku, kdy potom člověk si se snaží s tou situací si nějak poradit a nějak z toho vyjít ven. Ale chci nás vybídnout, abychom tyto věci řešili s Bohem tím, že opravdu půjdeme na kolena a budeme s Bohem o tom mluvit. Ale teď na chvíličku přeskočím k vám, kdo nás posloucháte a ještě jste Bohu nevydali svůj život. Samozřejmě mluvíme celý čas o půstu a nepředpokládám, že půst je něco, do čeho byste primárně šli. Ale chci zmínit jednu podstatnou věc. I vy býváte v situacích, tak jako i my, křesťané, když si člověk říká, jsem velice znepokojen, co se to děje, jaká bude budoucnost, co má následovat, je něco zásadně špatně. Všimněte si, že my jako křesťané toto řešíme s Bohem a máme ke komu jít a modlíme se k němu. A k tomu právě dneska pozbuzuju. A pozbuzuji i vás, abyste, pokud jste v takovém momentě, anebo budete někdy v takovém momentě, aby i když ještě si říkáte, já jsem Bohu nevydal svůj život, já se s Bohem teprve tak nějak seznamuji, abyste s Bohem mluvili vlastními slovy. Já vím, že mluvit potom takovým způsobem, takzvaně se modlit vlastními slovy, že to připadá člověku takové podivné. Moc dobře to znám, protože pocházím z nevěřící rodiny a vzpomínám si, že
Když jsem se poprvé začal tak nějak modlit, když jsem nějak poprvé přišel do kontaktu s církví a měl jsem potřebu začít mluvit s Bohem, že to bylo hrozně divné. Že jsem se potřeboval ujistit, že jsem opravdu v té místnosti sám, že mě nikdo nevidí, neslyší, protože to bylo takové, jako bych se zbláznil. Mluvím s někým, koho nevidím. Ale chci vás ujistit, že když člověk vydá Bohu svůj život, ono se to potom najednou změní. A pak, když se člověk modlí a mluví s Bohem, tak to není, že mluvím s někým, kde mě snad někdo tam slyší. Ale mluvím s někým, o kom vím, že mě slyší a že je blízko mě. A tak i vás chci pozbudit, pokud jste v takovém momentě, i když dneska mluvím celý čas o půstu, hledejte takovým způsobem Boha, že s ním budete mluvit a budete ho žádat o pomoc. A teď se vrátím znovu k nám, věřícím, křesťanům. Pokud jsme v takovém momentě, v takovém období, nemíňme to, nepřejděme to jenom nějakým takovým běžným smutkem, ale skutečně mluvme s Bohem. Zastavme se. Modleme se. Mluvím o tom z toho důvodu, že právě v takovém momentě rovněž můžeme možná někdy cítit, že bychom k té modlitbě měli připojit právě i půst. A z toho důvodu celý čas dneska mluvím o půstu. Protože pokud člověk má zkušenost s půstem, pokud je to nějaká součást, byť občasná v mém životě, potom, když budu najednou cítit takové zarmoucení, že najednou cítím, neměl bych se jenom modlit, ale měl bych k tomu připojit i půst. Potom člověk do toho půjde, když s tím má zkušenosti. Pokud ale člověk se půstu vyhýbá, nepřemýšlí nad ním, potom mnohem běžněji si řekne, a mě se do toho úplně nechce. A možná se připraví o nějaký zlom, o nějaký průlom. Místo toho, aby potom člověk byl dál, tak najednou může zjistit, že pořád na tom stejném místě. Nezapomeňme na to, že když Ježíš začínal tu službu a byl Božím duchem vedený na poušť, kde se potom postil, nezapomeňme na to, že to byl Boží duch, který ho k tomu vedl, že on byl ten iniciátor, že to nebyl Ježíš, který si řekl, tak já se teďko budu postit, ale evidentně cítil, že se má postit. A proto je dobré a důležité, abychom měli zkušenosti s půstem. Abychom to začlenili nějakým způsobem do našeho křesťanského života, aby tehdy, když potom budeme cítit možná takový hluboký zármutek a někde vevnitř budeme cítit, neměl bych se jenom modlit, ale měl bych se i postit, pak to bude mnohem snadnější se k tomu odhodlat, jít do toho a možná, že právě to bude součást určitého zlomu, předělu, milníku v našem životě. Rád bych ještě řekl něco v souvislosti s naším srdcem. Všimněte si, že do této chvíle nemluvím vůbec o žádné technice půstu. Nemluvím o žádné formě. Což si myslím, že je na druhou stranu oprávněná otázka, že si člověk říká, no dobře, kdybych se měl postit a chtěl bych se postit, jak to dělat? Někdy možná přemýšlím až tak, jakým způsobem je toto nejsprávnější, nebo jakým způsobem by to bylo takové nejúčinnější. Na jednu věc bych chtěl upozornit, abychom se nezaměřili u půstu na techniku, na způsob, na formu. Protože Pán Bůh, když se postíme, on se nedívá především na tu formu. On se dívá na naše srdce. A to je důležité. On nehledí především na tu formu, ale hledí na naše srdce. Podíváme se ještě na jedno místo. A to je v Matouši v 6. kapitole. A je to součást vyučování nahoře. A tam Ježíš řekl, budu číst od 16. verše. A když se postíte, netvařte se utrápeni jako pokrytci. Ti zanedbávají svůj vzhled, aby lidem ukazovali, že se postí. Amen, pravím vám, už mají svou odměnu. Když se postíš, potři svou hlavu olejem a tvář svou umyj, abys neukazoval lidem, že se postíš, ale svému otci, který zůstává skryt, a tvůj otec, který vidí, co je skryto, ti odplatí.
Tady je zmínka o nějakém pomazávání hlavy, jenom pro doplnění, o čem je řeč. Pro Židy bylo běžné a dělalo jim to, bylo to prospěšné, že se pomazávali olejem v běžných dnech, proto aby jejich kůže nevysychala. Ale když se postili, současně to bylo takové, že měli pocit, že to k tomu nepasuje. A potom bylo viditelné, kdo se postí a kdo ne. Bylo to určitý něco, co prostě vnímali, tohle k tomu nepatří. A Ježíš říká, neukazuj to nikomu. Dokonce vlastně se to dá vztáhnout, abychom se nezaměřovali na způsob, na formu, na techniku, která je ta správná ohledně půstu. Ale je tam napsáno, že Bůh se dívá na to, co je skryto, neboli hledí na srdce. To je ten základ, to je to důležité. Samozřejmě je na místě si říct něco o formách, jak vlastně půst vypadá. Půsty bývají různé. Ať už tou formou samotnou způsobem, ať už délkou. Řekl bych, že takový ten výchozí je to, že stav, kdy člověk prostě nejí. Ale může to mít různé formy. Mnohokrát ten počátek půstu je v tom, že člověk cítí takový ten zármutek, že něco je potřeba změnit. A nebo možná je třeba v nějakém společenství, nějaká výzva, pojďme se za nějakou věc společně modlit a postit. A není úplně, člověk prostě ví, ano, chci se postit, chci se k tomu připojit, mám tu potřebu se postit, ale nemám žádnou instrukci, jakým způsobem. Prostě vím, že se mám postit, ale prostě má to být nějak. Samozřejmě může to být způsobem, kdy člověk nejí. A je otázku, jestli jeden den nebo více. Někdy to lidi odradí a řeknou si, já bych to nezvládl. A proto rozhodně je moudré a rozumné nevycouvat z toho úplně, ale připojit se částečným půstem. To znamená, buď je to částečné, pokud jde o čas, třeba jenom část dne, anebo částečný půst, to kdy člověk třeba nejí úplně všechno, ale třeba jí jenom něco. Třeba někdo potom jenom ovoce nebo zeleninu. Prostě mohou být různé formy. Podstatné je, že dělám to pro Boha. Dělám to jako, že se zřeknu něčeho pro něj. Dělám to z lásky k němu. To znamená, je to postoj našeho srdce. Není to opravdu o té formě. Ať už o délce, ať už o té konkrétní podobě. Jindy bývají zkušenosti s tím, že někdo vnímá, že se má postit a současně vnímá, jakým způsobem. Třeba jakou konkrétní formou nebo kolik konkrétních dnů. A pak je moudré to uposlechnout. Reagovat na to. Někdy lidé mají, a to je takový ten třetí způsob, z takové lásky k Bohu vnímají, že by se měli pravidelně postit. Třeba jednou za 14 dnů, jednou za měsíc. A opravdu, pokud to člověk takto vnímá, je dobré prostě se podle toho zařídit a cvičit se v tom. To, co hlavně chci říct, že půst nemá přesně dané konkrétní formu, konkrétní čas a opravdu je to něco, k čemu je člověk nějak tak někde vevnitř vedený. Že to někde cítí, vnímá, že by měl do půstu vstoupit. A proto s tím pracujme rozumně. A nezaměříme se opravdu na tu formu, ale na to, abychom to, co děláme, jestliže se zřekneme jídla, nebo části jídla, nebo se zřekneme internetu, nebo se zřekneme používání mobilu na nějaký čas, nebo jakákoliv jiná forma, pokud to děláme Bohu, tohle je pro něj důležité a podstatné. On hledí ne na tu formu, ale hledí především na naše srdce. Protože půst se nikdy nesmí stát jenom formou. Formou, kterou bych vykonával a nebylo v tom srdce. S tím souvisí i to, pokud to nemá být jenom forma a má v tom být i naše srdce, naše hledání Boha, naše zastavení se před ním, pak je velice dobré, aby půst byl spojený s modlitbou. Protože z vlastní zkušenosti vím, že jsem si říkal, já bych se rád za něco postil, udělal jsem to,
Ale pak byl ten den tak nacpaný vším možným, že jsem měl čas na modlitbu podstatně méně než kdykoliv jindy. Ale u půstu by to mělo být právě naopak, že opravdu je to takové vyjádření: Bože, já chci tě hledat. Já se chci pokořit před tebou, chci být s tebou. Mělo by to být spojeno s modlitbou a s větším časem pro modlitbu. A proto pokud půjdeš do půstu kdykoliv, opravdu dbejme na to, aby to bylo mnohem více právě spojeno s modlitbou, s tím zastavením před Bohem. A ještě jednu možná takovou otázku budete mít. V čem je vlastně to tajemství půstu? Co vlastně způsobuje to, že právě půst, když se člověk něčeho zřekne, když člověk třeba nejí den, dva, tři, proč právě v tom je to něco víc než třeba jenom modlitba? Proč právě tohle by mělo být přidáno k modlitbě? Proč právě půst je prostorem pro to, aby nastal nějaký zlom, zvrat? Nebo něco nového započalo? Člověk byl povolán do služby, Pán Bůh promluvil a tak dále. Když se dívám do písma, nemám na to jednoznačnou odpověď, ale jsem přesvědčený o tom, že ten význam půstu se dá zhrnout a je obsažen v jednom principu, o kterém mluvil Jakub i Petr v Novém zákoně a oni ho vlastně citují ze Starého zákona. A oni v určitých souvislostech mluvili o tom, že už ve Starém zákoně bylo napsáno, že Bůh se staví proti pyšným, ale pokorným dává milost. Že když se člověk pokoří před Bohem, když se člověk před Bohem zastaví, kdy možná cítí tíhu, kdy se říká: Bože, něco není v pořádku, potřebuju hledat tebe, chci se k tobě modlit, chci slyšet tvůj hlas. Když se člověk takovým způsobem opravdu před ním pokoří a hledá ho, a je to opravdu o tom srdci, tak Bohu se nesmírně líbí, když se člověk před Bohem pokoří. A on dává potom milost. Reaguje způsobem, který mnohdy předčí naše očekávání. A jsem přesvědčený, že právě ten význam půstu souvisí právě s tímto. A já vás chci teď ke konci toho kázání pozvat. Pozvat, abychom mohli jít společně do půstu. Abychom mohli přemýšlet nad půstem. Pokud si říkáš, není to úplně pro mě, nebo úplně v tom nejsem zběhlý, úplně se mi do toho nechce, chci tě opravdu vybídnout, pozbudit, abychom v tom získali určitou praxi. A během příštího týdne vás budu chtít oslovit, vy, kdo jste z Havířovského sboru, vás budu oslovovat přes e-mail, abychom mohli mít jeden den takového půstu a modliteb. A bude to souviset s tím, že naše církev každý rok mívá na počátku roku takový modlitevní řetěz, kdy každý sbor se v jednom dnu modlí a postí za věci církve, za věci místního sboru, a na náš sbor bude právě v pondělí, v tom až dalším týdnu, bude připadat právě tento den. A já bych rád, abychom ten den jenom tak neminuli, abychom ho jenom tak neprošli, ale abychom se skutečně připojili tím, že se budeme modlit, ale spojili to i s půstem. A dali Bohu tento čas a očekávali, že on se k tomu přizná, že to požehná. A současně získávali i určitou praxi pro náš osobní život. Aby tehdy, když v jiných případech budeme zarmouceni, budeme cítit, já potřebuji o věcech mluvit s Bohem, aby když on k nám bude mluvit a bude nás směrovat, měl by si k tomu připojit i půst, aby to pro nás bylo mnohem snažší, abychom s tím měli zkušenost a řekli jsme jo. Protože můžeme tím být velice obohaceni a může to znamenat určitý milník nebo zlom i v našem životě. Takže vás chci do toho pozvat a pro Havířovské v tom příštím týdnu pošlu více informací a já bych se rád teď modlil. A rád bych, abychom mohli nad tím potom přemýšlet a mohli tak nastavit své srdce, že bych rád začlenil půst, tu praxi půstu do svého života. Jak jsem zmínil, já nejsem úplně člověk, který by měl být ten, který by mluvil o dlouhodobých půstech, ale já sám jsem ten, který chci se v tom učit,
posouvat a jít dál. A k tomu vás zvu. Pojďme dál. Pojďme dál společně. A já bych se teď rád na závěr modlil. Nebeský Otče, já ti děkuji za to, že ty děláš průlomy a chceš dělat průlomy v našem životě. Pane, když se dívám do tvého slova, tak mnohé z těchto průlomů a zlomů se stalo právě tehdy, když se lidé modlili a současně postili. Já tě, Pane, prosím, ať můžeme do této praxe znovu mnohem více vstoupit. Já tě prosím, ať to může být čas, kdy budou nastávat průlomy v našich životech. Haleluja. Amen. A chci se ještě vrátit k vám a ještě jednou oslovit vás, kdo jste Bohu ještě nevydali svůj život. Mluvili jsme o půstu. Samozřejmě to konkrétní nějaká praxe, ale z toho kázání můžete vidět, že je to především o tom pokořit se před Bohem, hledat ho, mluvit s ním. A to je téma i pro vás. Já vás chci vybídnout, abyste se opravdu byli smělí v tom s Bohem mluvit vlastními slovy. A pokud i teď jste s někým, kdo jsou křesťané, a pokud máte něco, za co byste rádi se modlili, oslovte je, mluvte s nima, hledejte Boha, protože toto je výzva i pro vás a samozřejmě pro každého z nás. Přeji vám krásný den. Děkujeme Petrovi za inspirativní slovo, nad kterým ještě můžeme přemýšlet v poslední chvále. Během této chvály bude taky promítnut QR kód, pomocí kterého můžete podpořit rodinu Vretonkových a jejich malého chlapce. A dole v popisku videa bude také uvedené číslo účtu, na které můžete posílat své dary. Ještě jednou děkuji, že jste se připojili a už se na vás moc těšíme příští týden s celým týmem online bohoslužeb. Tvých nohou pokládám svůj sen, ať je jen tvůj, tobě patří jen. Žádná chvíle mého tápání tvojí lásce nebrání. Sám chtěl jsem zvítězit, přiznávám, už nemám sílu, tak přijď ty sám. Mocný vítěz a králu král, tebe po svém boku stále mám. Když nepřemístíš hory, co příliš strmé jsou, nedáš mi projít mořem, nesplníš touhu mou. I když mi neodpovíš, jak bych si přál já sám, víru mám, víru mám. Sám jen víš, co mi zítřek dá, vždyť každý nový den znáš líp než já. Každý můj dech a ti chválu vzdá. Chci pouze, co chceš ty, buď vůle tvá. Když nepřemístíš hory, co příliš strmé jsou, nedáš mi projít moře, nesplníš touhu mou. I když mi neodpovíš, jak bych si přál já sám. Víru mám, víru mám, tebe víru mám. Když nepřemístíš hory, co příliš strmé jsou, nedáš mi projít moře, nesplníš touhu mou. I když mi neodpovíš, jak bych si přál já sám. Víru mám, víru mám, tebe víru mám.
útěchu svou i sílu nacházím v dlani tvé. Ty jsi můj pevný základ, má skála v bouři zlé. Tvé stezky jsou vždy lepší, máš pro mě dobrý plán. Tam, kam mě stále vedeš, ty už jsi dávno stál. Když nepřemístíš hory, co příliš strmé jsou, nedáš mi projít moře, nesplníš touhu mou. I když mi neodpovíš, jak bych si přál já sám. Víru mám, tebe víru mám. Když nepřemístíš hory, co příliš strmé jsou, nedáš mi projít moře, nesplníš touhu mou. I když mi neodpovíš, jak bych si přál já sám. Víru mám.